Tak jo, no. Asi jo. To vypnem, no. Asi si nedělal, prdě. A kam šel, jako? Nevím. Necháme umřít, prdě, no, já jsem to zase posral. To je aspoň na nás. Přitáhni do prdele, ať nám tu nedělá. Já jsem ho přitáhnul k nám. No, dobrý. No právě že k nám ne, pak nám to tady bude dělat to. A jo, no. No, dostali celotrek. No, dobrý, vyřešeno. Piču, vás to neviděli ready, čvak, že nejsou ready, vole. Jste fakt ready. No, to bude prdel. Tak normálně dáš mu res, ale to ne. Prýzny jsou. Z nějak přeletěl blaho, ne? Taky jsem to já ne, já chodím na ten druhý. Může z toho jako přeletěli ten druhý. Ale jako, že i ten druhý přeletěl nějak, jo. Ne, já jsem byl normálně na něm. Ty co přeletěl z toho? Tak jo, tak jo. Už nesar, vole, jsi to přeletěl. Pride. Schwelling Pride. Rič. A má na to ten. Mazec. A už to nahráváš teda? Jo. Ty fighty? Jo, akorát s Immersem máme konec, ale to je jedno. To je jedno. Jo, tak nepotřebujeme, no. A budeš to dávat nebo v progress? Co? Kurva, ale já nenahrávám, vole. Bude krásně s tím hodnáprem, vole, Mercurem. Addu. Jako pak vymažete přes něco. Tam se dá logo, vole. Link Pride bude, bacha Xeno. Furt to máme, a vole. Jenom dispeluj. Počkej. Vytáhneš Jirku z prdel. Nezbývá. Však to znáš. Rozběh. Mám dva dispelů se. Tak ne. Piče, jestli tomu Azadrovi něco padne, vole. Zinčan, tak ho vyhodíš, vole. Prizny jsou. Dispelujte všecko. Swilling Pride bude. A dobrý. Akorát chce, no. Dispel GG. Je piče, já tady nemám co healovat dělat, ty si prdel. Tak dispeluj, ne, GG ho, bude unleashed. To nic nemění na tom, že není co healovat, bro. No to není, no. Tak buď rád, ne. Je to jedno, Viktory za 10 sekund. Tak jsme ve třech healech, že jo. To jsme dali minule, ten rekord Viktory. Jo. Jirka už byl mrtvej, no. Yep. Spaluj to vlozy. No, už jsem dál. Hero, ne? Hero? Jo, davaj. Davaj, davaj. Davaj, suka. Suka, plená.
Já PR dole. Totem. To je Swilling Pride za 10 sekund, ale jestli to stíháme. Sám tebe dole to od sebe. Rozběh příběh. Je tady furt ten mob, jo. Ta na moba. Jedinej Avox přijde. Au, ty pičo. Hustý. Hovno. Co to je? Jo, vole, mám achievement. Achievement, ty vole. Hej, to nějaký buglí, ne, vole? Asi jo. Co to za shit, vole?